V neděli 13. května proběhlo u kaple svatého Jana Nepomuckého žehnání novému zásahovému vozidlu sboru dobrovolných hasičů v Nesovicích. Po slavnostním průvodu obci za účasti spřátelených sborů Bučovicka přivítal přítomné starosta Nesovic Vítězslav Reška. Jménem zastupitelstva obce Nesovice, jménem sboru dobrovolných hasičů a jménem svým bych vás chtěl všechny co nejsrdečněji přivítat u nás v Nesovicích při slavnosti mši svaté spojené s vysvěcením našeho nového hasičského cisternového automobilu. Za hasičskou obec vítám velitele Bučovické profesionální hasičské stanice pana inženýra Bohuslava, který má k našim hasičům nejblíže a jistě i on ocení, že naše obec nezaspala ve vybavení potřebnou technikou. V nedávné době jsme oslavili 80. výročí vysvěcení této kapličky svatého Jana Nepomuckého a zároveň i 120. výročí založení sboru. A tento automobil v krátké době již druhý je sice opožděný, ale o to příjemnějším oceněním dobrovolné práce našeho hasičského sboru. Ten, kdo má trochu přehled o práci hasičů v minulosti i současnosti, ví, že dnešní taková práce vyžaduje nejen obětavost, zručnost a odbornost všech členů, ale zvláště vybavení, bez kterého se tato pro naše hasiče dobrovolná práce dělat nedá. Proto děkuji všem zastupitelům naší obce, kteří nákup takového automobilu pro naši jednotku schválili. Byla to investice více jak 8 milionů korun a dnes můžeme říct, že naše jednotka a obec je vybavena technikou, která bude pomáhat našim občanům a kterou nám může jakákoliv obec závidět. Se získáním tohoto automobilu a následným financováním z prostředků Evropské unie nám nejvíce pomohl ředitel agentury Východní Moravy pan magister Tomáš Jurčeka, který bohužel nemohl přijet. Proto přeji nejen nesovským hasičům, ale všem okolním sborům, aby se scházeli jen při těchto slavnostních příležitostech a ne při přírodních pohromách a lidských neštěstích. Buďte si vždy blízcí a držte pohromadě, ať stále mezi námi všemi platí hasičské, Bohu k úcti, blížnímu ku pomoci. Následně proběhla u kaple mše a poté požehnání vozidlu. Pane náš Bože, stvořil si svět a podivuhodně si ho uspořádal. Všechny živly si dal do služeb člověku a životu. Oheň dává světlo a teplo, taví a tříbí. Může však být i smrtelným nebezpečím pro člověka a přírodu. Prosíme, sešli své požehnání na toto vozidlo. Na všechny, kdo ho budou užívat, kdo se o něj budou starat, kdo v něm se budou přepravovat k záchraně bližních a k ochraně lidí a majetku před zhoubnými požáry, vzdal od nás každé neštěstí a dej, ať jsme všichni připraveni k pomoci a službě svým bližním. Prosíme o to skrze Krista našeho Pána. Svatý Floriáne, svatý Jane Nepomucký, slavnost byla ukončena průvodem k hasičské zbrojnici s možností prohlídky vozu.